Zdarec, vítejte zpátky u Xenonautů dvojky. Tak, máme tady teroristickou misi, kterou musíme samozřejmě enormně rychle udělat. A ještě je tady jeden problém. Mám problémy s penězma. Teď zrovna bylo financování a já už teďka mám jenom milion, protože mám obrovský výdaje, nenarostly mi příjmy z nějakého důvodu a to je velký špatný, protože nemůžu založit další základnu, kterou bych teďka fakt potřeboval kvůli vyššímu radarovému pokrytí, potřeba bych postavit další letoun. No ty vole, bude to ještě těžký. No nic, doplníme výsledek automaticky, tady potřebujeme dobrý vojáky. Všichni dostanou, jo, tady Rotmistr Jánošík dostane velký hnědý teplín, ještě není tak vyspělej. Bodle odstřelač, ten nepotřebuje lepší zbroj. Tady kolega plukovník je střelec, dáme mu zbroj Guardian a laserovou. Aha, dobře, tak dostane laserovou brokovnici. Budu pak potřebovat ještě vyrobit lepší laserovou pušku, teda. A protože jsem mu ji nemohl dát. Oni jsou vybavení u těch ostatních, ale tady není možnost to odvybavit, jako jim to sebrat, aby si to mohli vzít další vojáci. No, takže plukovník Rubio bude teda pobíhat s brokovnicí. Musím taky vylepšit ty granáty a další věci. Podpora s laserovým kulometem, nemám už tu. Ještě nemám tu omračovací pistoli, to je blbý. Jsem doufal, že už jí mít budu, ještě nějaký. Vlastně já jsem je ještě nemohl ani začít vyrábět, protože nemám prachy. Čus kabale, čus. Ježiš, tady taky nemáme, jo, tak to v tom případě kolega Jakub dostane, má vysokou přesnost, tak přestože je střelec, tak dostane odstřelovačku. Tak. Budu mít hodně odstřelovačů. Tohle bych mohl vlastně dát jako uložit odstřelovač laser, jo. To ne. Ne, nechám to jak to je, pak to nějak předělám. Ale vlastně, až budu mít dost těch laserů, tak tohle by mohla být standardní výbava pro... Tohle by mohla být standardní výbava pro střelce. Uloží výstroj vojáka. Jo, tohle teda zapnu. Ano. Protože aby tam měli ty základní, to je blbý. Tady odstřelovače teda ještě neaktualizu. Čus Renfri. Podporu aktualizu, protože tolik těch gulometů nemám zase. Tak a žádnou další třídu zatím nemám, mám tady samý střelce. Mám dva odstřelovače a jednoho střelce s odstřelovací puškou, to je v pořádku. Jo, tady má laserovou pistoli kolega, jasně. Nezobrazují se mi tady ty jejich portréty. Snad to není nějak buglí a nespadne to, nebo tak něco. Tak, všichni mají tu pokročilou zbroj, že ano. Nebo aspoň tu intermediary, takže můžeme vyrazit do boje. Kolik by mě stála nová základna? 500 tisíc, ježiš, to je drahý. Budu muset něco prodat. Výborně vylepšení elektrošokový granáty. Možná se jim rovnou vybavěj, že budou mít elektrošokový granáty na místo těch obračovacích. Takže teďka můžeme líp zajímat nepřátele. Až budou mít ty omračovací pistole, tak to bude ještě lepší. Protože ty tasery mají strašně malý dostřel. Jo, to je pravda. Jak to bylo v tom popisu, že si vojáci stěžují, že mají ty zbraně malý dostřel, a tomu týpkovi to sice bylo jedno, ale nechtěl poslouchat ty stížnosti. Tak. Tak jo, snad ty bomby moc nerozstřílíme. Je tady voják, tak snad... Ježiš, to je Reaper. Je tady Reaper, to je blbý. Oni toho na dálku naštěstí moc nevydržej. Blbý je, že se nedají potlačit, jak jsou nebojácní. Dobrý, jeden Reaper je dole.
Tak a teď prověřit, teď ověřit, jestli... Jo, jsou tady další. Tyva, tady je další. Jo, to je jenom mantid, to je v pohodě. Takže mantidi si sem přitahli ty reapery, jo? To se nedělá, to je velice ošklivé. Ježiš, tady je další. Ty vole, neničte tady ty autobusy! Dobrý. Tenhle nahoře je znepokojivý, ten zaběhne někam dovnitř a začne tam vraždit civilisty. Což znamená, že se tady za chvíli spawnou další. Jo, pošlu tady dopředu tohle, nebo... Leda, že ne. Jo, může je vůbec zajmout? Tady se vůbec zajmout? Nemám druhotnou zbraň, což je blbý. Nice, ty vole. Krytnulo to a sejmulo ho to. Ne, to nebyl crit, to byl jenom dobrý damage roll. Myslím, že tady kritický zásah není. Teď jenom doufám, že tenhle voják si uvědomí, že jsme s nima a nezačne po nás pálit. Tak jo. Tak a dámku. Tak jo, můžeme ukončit. Tak jo, když ten je přátelé mrtvý, jenom co jsme sem přišli, což není špatný, ale pro... už tam seká ten zmetek reaperská. Za chvíli tady budou další. Dobře, když teda... Takhle, pravidlo je, že pokud přežijete, když vás sekne a vloží do vás tu larvu, tak se ta larva dá snadno vyjmout. Je to o tom, že prostě, že dokáže rychle pozřít mrtvý tělo. Někdo tady střílel takhle daleko. Nezabíhejte do těch budov, vidíte, tam mají obsazený. Kámo, kam to běžíš? Mí běž směrem k nám tady do letounu. Ježiš, teď z tohohle směru přišel výstřel. Tak jo, musíme odhalit ty další reapery. Tady moc dobrý rozhled. Hele, máme už ty elektrošokové granáty. Čet, kde je? Jo, tady na střeše. Trošku blbou tu plošinku. 22%, tam dole to bylo 40. I jo, on je totiž problém. A sakra, to už stejně. Dobře, bodlo, zkus to. Zásah ale ne moc dobrý. Ale už nemá ten crit. A sakra. Ježiš, on... Ty vole, tak jak mohl zasáhnout tohle a to auto pod tímhle úhlem? Tady nezasáhne toho druhého vojáka, 10%. Furt málo.
Ježíš, on by zase střelil svého kolegu málem. Okay, zkusíme ho omráčet. Elektrošokový granát dává 20% 20 bodů omráčení. Blbý no, snad naběhne, snad zkusí naběhnout na nás. Ježiš, to jsou retardi. No naštěstí zaběhl do krytu, no. No a civilové umírají. Parchanti. Hej, ale tak to teda ne, tak to teda ne. Tohle teda nebudu se respektovat. Tyhle, on přes zavřený dveře a troje stěny a ještě do krytu. Ani omylem. Ty prasárna, ty vole. Tyhle, k čemu je kryt, když vám to stejně kryt nerespektuje? Skválně. Asi lékárničku na něj použít nemůžu, co? Ne, nemůžu. Jako logiku by dávalo, že bych mu mohl poskytnout první pomoc a to by zvýšilo šanci na přežití, ale takhle? Buduje málo. On tam rozsekal toho vojáka. Já se z nich poseru, ty vole. Ty vole, oni jsou fakt úplně neschopní, ty vojáci. Já můžu dávat reaktivní palby kolik chci, nikdy se netrefí, letí to lidi to někam úplně do prdele. A pak přiběhne Mantid, vystřelí před dvoje zavřený dveře a troje zdi a trefí se dvakrát za sebou a konec prostě. Já to jdu těžký zbroje, to je nejhorší úplně. A tenhle tady dostane rozkaz ke střílení nepřítele, co je na střeše a střelí do záhonku. Jakože co? A tyhle tady taky střílej všude, ne na nepřítele. Dva body, minimum. ...73 ještě může o jedno pole takhle. Ale furt je moc daleko. Tak nic. Všechny je pošlu sem, protože
Se na nás sesypou ze všech stran, ty nepřátelé. Ne, bez šance, že by se trefili. Tohle pošlu do pořádného krytu, aby mohl naběhnout. Snad zase nedostane instakill. Takže to jsou blbci všechno vedle. Ne, oni tady odpálej to auto s tím vojákem. On jim ten voják vyžral kill, lol. Ještě, že v té teror misi nejsou požadavky na záchranu civilistů. Jako v XCOMu 2, teda, pardon, v XCOMu 1, v XCOMu 2 to nejsou civilisti, ale odbojáři. Not bad. Janošíku, ty jsi nezastavitelný úplně. Tak, potřebujeme dostat palebný úhel na toho... Tady je. Na toho Reapera tady. Je dole. Rád bych ale jednoho z nich zajal živýho. Okay. Jednu posilu s elektrošokovým granátem. Jo, doufám, že druhá verze... Doufám, že další verze toho... Toho kouřového granátu bude nějaký anestetický plyn, který ale nebude působit na lidi. Takže aby jsme je mohli v klidu omračovat. Že za živýho mzáka dostanete víc peněz. Výslech je jenom jeden a neexistuje žádný inženýrský projekt. Třeba balistický testy na živých subjektech. Jako jsou na těch mrtvolách. Ty jsou přesný, ty svině. Tady je... Tady, jo, takže to z lidí dělá zombíky normálně. A asi je nejde zachránit, co? Je mi líto, pane kolego. Aha, takže když ho zabiju, tak si to spavne dalšího Reapera. To je ale krásné. No, tohle je horký kandidát na omráčeníčko. Dobrý, 34. 50%.
Reaper je dole. Tak snad ho je možný zajmout, třeba jako... Myslím, že Chrysa lidi, jejich protějšky v XCOMu, jsou imunní vůči tomu. A sakra. Tak takhle sem. Z jaký odkaď vystřelit? Střelu 73 teda. Všechno vedle, ale aspoň je potlačený. OK, tak u zaparkovaných aut asi není úplně moudrý stát, takže můžou vybuchnout. My se prostě netrefíme. Musíme tady zůstat v režimu hlídky. Oh shit. Okay, vypadá to, že už jich tu moc není, ještě ten vpravo tady. To, kdyby se postaral tady kolega, tak bych byl celkem rád. Not bad. Fajn. Co teď tenhle ten? Tady ho radši dám jenom do hlídky. Tak, brokovnice. Kurva, tady ještě Reaper. Reapři můžou vytvořit tu řetězovou reakci, že jo? Když mě necháte zabíjet civilisty. Taky nechám ho tady pro případ, že by to zkusil vzít z boku. Střel nepůjde. Ještě tady je totiž jeden mantid za těma dveřma. Tady kolega se nemůže skrýt už moc. Jánošík. Blízkou šít na nás. Dobrý, ten nabih hodně nemoudře. Rip. Bojoval si dobře, můj kolego. Tvá oběť nebude k ničemu. Pomstím tvou smrt. Když my tady nemáme jak vylíst, jo? Pojď smrde.
pořád vedle. A ještě jsou pořád ty vzadu. Možná kdybych tam hodil granát a tu střechu ta střecha se propadla. Ne, nepropadne se. Jo, demoliční nálož. Tam na to je demoliční nálož vlastně. Tu mám tady. Já jsem klikal na já jsem měl špatnou výšku asi. Jo, já měl tuhle výšku. Potřebujeme, aby se propad. Nepropad se, ale roztrhalo ho to na kusy. I to se počítá. To ještě zkontrolujeme tady, jestli tady není nějaký další jemzák. A tady už by to mělo být zajištěný. Sapristi, nepovedlo se to úplně. Bohužel odstřelač už mají blbej úhel. Okay, tak sem a reakční palbu, pokud možno. Jo, tady je kolega ještě. Schválně, ten se tam ale asi nedostřelí, co? Ne, je to moc daleko. Bez bonusu k pohybu. Taktický modul. Minus 210, je ty vole, dítě toho střelovačka, jak když má tak blbej dostřel. Ach jo. Kdo by to byl řekl, že odstřelovačky nebudou mít dostřel. Tady je někde ten kyberdron. Fajn. Tak, a kde jsou ty poslední? To servitor nebo kyberdron, nerozpoznám ty zvuky od sebe. Jo, kabel je trošku zraněný. Doufám, že tu bombu asi nemám rozstřelit, že jo? Nemám, protože za zachovanou bombu dostanu Alenium, ale kdybych ji rozstřelil... Ale já se brknu, co se stane, když ji rozstřelím. Nic moc se nestalo zatím. Solidní výbuch. Ale já chci to Alenium. Ty vole, to by člověk čekal, že vymažou celý město. A bylo by prdel, kdyby tady byly takový bomby, že kdyby si jakákoliv byla poškozena, tak to odpálí celý město. My se okamžitě selže a vy dostanete a vy přijdete o všechny vojáky.
strašně, že máme tu regeneraci života. To je tady asi i nad rámec těch lékárniček, co? Tyba nevím, tady to není. Když po těch 20 tazích se mi odhalí pozice zbývajících nepřátel. To bylo v jedničce. Nic prostě. Jako je tady mrtvej civil, takže nejspíš, já bych řekl, že ten nepřítel bude teda tady. V téhle budově. Nebo v horším případě na střeše, no. Čekáme teda. Tady už další civilisti asi nejsou. Jestli tam teda nějaký nenaběhnou. Tyve, tady byl jenom jeden voják spojenecký, to je taky blbý. Fakticky jako... On si tam jako jenom kryje uvnitř. Okej. Okay. Tak hod musíme jít dovnitř my, no. Nebo bude za tou budovou, nebo tady v této místnosti, uvidíme. Čus Petře, čus. Ještě musíme teda prověřit tohle. Ale vypadá to, že tady v této zahradě je už klid. Tak, OK. A jdeme obsadit školu. Nebo co to je? Ne, to není škola. To je nějaká hospoda, či co? Jo, to je spíš restaurace. Snad teďka nevystartuje. Tady vidím nějaký zelený vlnky. Jo, to je obrysního vojáka. Ale, koho pak to tu nevidím? Cože, tohle nebyl sám? On je tady ještě někdo? Jakože co? No jo, ale kde je? Ježiš, neříkej, že tady... Ale no tak, není to buglí, že ne? Nebudu tady muset probíhat ještě ty jednotlivé místnosti.
To už se mělo ukončit. Dobře, tak teda ještě ty vole bude někdo tady vzadu, co? Tyhle ty servitoři, jak jsou tady všichni další nepřátelé mrtví, tak už nemají nevědět, co dělat. Se hned vrátím na záchod. Tak, kde se ten poslední zmetek skrývá? Poseroutka. Jaký je tohle tah? Jo, jsme prvně ve 12. tahu, takže i jestli se při 20. tahu odhalí pozice zbývajících nepřátel, tak to stejně bude trvat dlouho. Já jenom doufám, že to není bugnutý. Zdáci zjistili, že mě nemůžou porazit s tím, jak nahrávám, jak vracím čas, kde kánon totiž, bez pochyby, tak se rozhodli pro tuto otravovací taktiku. Prostě skryjou nepřátel, skryjou servitory různě po mapě a hledej si je šmudlo. Tím, že se nedá zajmout ten Reaper a musím ho zabít. Že je třeba bug v tom, že on by neměl jít omráčit. Ale... To je, ale jako může padnout, ale hra to prostě neuzná jako konec mise. Když tak ho teda dorazím, no.
Ale fakticky mě to už vůbec neukazuje aktivitu nepřátel. Jistě, servitor. Přirozeně všechno vedle. Zásah, ale bohužel pancíř vydržel. Konečně, ty vole. Tyhle servitoři se jako přestanou hýbat ve chvíli, kdy zemřou všechny jejich kolegové. Ach jo. Tak, máme zajatýho Reapera, na to můžeme provádět veškerý neetický experimenty, exkrementy. Takže to hned udělám. Medaile z ochranu, šarlatový srdce, poškození víc větší než 30 HP, ale bohužel ještě pořád nemáme, nedostali ty medaile za to, že byla půlka týmu zraněná. Mně se to nechce manipulovat tak, že bych je prostě srotil do jedno místo a hodil mezi ně granát. To by nebylo moc slušný. Tak, nanovýroba a pak vyslechneme toho Reapera. Fúzní výbuštiny a výslech Reaper. Super. Fúzní výbuštiny jsou... Jo, to máme z těchto těch fúzních výbušnin. Super, ale letecký střely taky. Zvyšuje rychlost výcviku a poskytuje 15% bonus. Aha, vyšší rychlost výcviku. Jo, že o nich máme informace, takže můžeme připravit tréninkový programy. Tak, výborně. Ukončili projekt na projektu Zbroj Warden. Další nedělejte. Čus, Kabone, čus. Fajn, elektrošoková pistole. Zadám ještě nějaký další. Aha, nemůžu, protože nemám... Ty vody stojí spoustu slitin teda. Ale můžu zadat vylepšení aleniový granáty. Nice, to bude super. To bude bouchat, panečku. Tak, laserová autopuška. Naše vozidla mohou mít laserové dělo nebo autopušku. OK, slitinový pancíř pro vozidla, pancéřovaná slitinami, což zvýší schopnost přežití. Sentrinu bych nějakou ještě vyrobil. Jsou levný a relativně užitečný. A vzhledem k tomu, že asi někdy bude ještě útok na tu základnu, protože tato primární základna nemá obranný baterie. Jo? Takže dám laserová autopuška vozidla. Ne, dám nejdřív to plátování, ať o ně tak nepřicházím. No dobře. 50, jo, to je laserová autopuška, to je, že se to musí vyrobit zvlášť. To je pro vozidlo. OK, to dám jenom jednu, protože si nejsem jistý, jestli to vůbec jde. Jako jestli se to dá dát na ty sentriny, nebo jenom na ty běžný vozítka. Nanovýroba. Ačkoliv jsme z nedávno získaného mimozemského zařízení získali spoustu věcí. Nejdůležitější ze všeho může být technologie, kterou jsme získali z jejich dílen. Zdá se, že naši nepřátelé hojně využívají nanofabrikátory, zařízení schopná manipulovat s materiály na molekulární úrovni. Takové stroje dokáží tvořit téměř cokoliv, přičemž pomocí soustavy přesně řízených laserů a magnetických polí vytváří požadovanou atomovou strukturu vrstvu po vrstvě. Zdá se, že právě touto metodou mimozemšťané vyrábí látky, jako jsou slitiny a alenium. Jedinou nadějí, jak si výrobu těchto exotických materiálů osvojit, tedy nalezení způsobu, jak touto technologii využívat. Vzhledem k tomu, že lidstvu chybí většina odborných znalostí potřebných ke konstrukci vlastního nanofabrikátoru, rozhodli jsme se raději soustředit na získání kontroly nad mým získaným cizáckým zařízením, což se naštěstí podařilo, aspoň do určité míry. Vyškali jsme sice přístup k systémům nanofabrikátoru na té nejnižší úrovni, ale počítačové systémy na vysoké úrovni a automatizující výrobní proces se ukázaly jako neproniknutelné. Rozhraní, které jsme vytvořili pro ovládací zařízení, tak vyžaduje neustálou manuální obsluhu. To znamená, že nyní je pro nás možné vyrábět slitiny nebo alenium, ale pouze prostřednictvím procesu tak zdlouhavého, že by ho za neúnosný považovali pravděpodobně i prostějáčci v našem technickém oddělení.
A co hůř, pokud byste takové zařízení považovali za nezbytné nebo snad zasloužené, je navíc ještě poměrně drahé. Nanofabrikátor je choulostivé stvoření a suroviny jenž využívá. Vyžadují pro správnou funkci neuvěřitelnou úroveň zpracování pomocí specializovaného vybavení. Proto vám důrazně doporučuji, abyste se i nadále pokoušeli získávat z bojiště co nejvíce slitin a alénia. A nanofabrikátor používal jen pokud to bude skutečně nezbytné. Tak, nový výrobní projekt. Slitiny a alénium. Dáme teda výslech Reapera. A kolik mě teda bude stát výroba? 10 000 za jednotku, to je blbý, no. Alenium stojí 20 000 za jednotku. Potřebuji sestřelit nějaký to UFO. Fajn, laserový lancet, ten hned vybavím do našeho letounu. Tak, to je náš v podstatě hlavní letoun. Takže laserový lancet. 15-0-4-1. A tohle je 6-1-0,5, ale střílí o dost rychlejc. No nám tam ten lancet, no. Insufficient payload capacity? Jo, ten už je asi na ty vylepšený letouny. OK. V tom případě teda šetřím na ten další letoun. Musím zrušit to druhý letadlo. Výslech Reaper. Navzdory mým výhradám k tomu, abychom na naši základnu přivedli tak nebezpečného tvora, bylo studium zajatého Reapera fascinující záležitost. Náš zajatec obvykle nehnutě postává ve svém izolačním tubusu a trpělivě čeká, až se k němu někdo přiblíží na velmi krátkou vzdálenost. V tu chvíli se prudce vrhne proti sklu, zběsile syčí a máchá kolem sebe pařáty. Záznamy takových incidentů ilustrují, jak rychle se toto stvoření v porovnání s lidmi dokáží pohybovat. Často uplyne téměř půl sekundy, než se nešťastník polije nápojem a začne křičet. Toto chování naznačuje, že se Reaper pravděpodobně vynuli z predátů, kteří svou kořist loví ze zálohy. Vzhledem k tomu, že sdílejí nečekanou genetickou podobnost se Sebiliany, mohly vzniknout v rámci vzájemné konkurence, což možná vysvětluje, proč jsou oba tvorové tak obávaní. Ačkoliv jsou Reaperi zřejmě dost prohnaní, máme pokusy naznačit, že jejich primitivní mozky postrádají půd sebezáchovy. To znamená, že je v boji prostě nejde potlačit a nikdy nespanikaří. Ze zřejmých důvodů by byly jakékoliv pokusy o výslech tohoto zajatce poněkud zbytečné, proto mám v plánu ho okamžitě zneškodnit. Člověk nemusí být génius, aby si uvědomil katastrofální následky, pokud by se tomuto tvoru podařilo utéct. No jo, tak aspoň mi měli trénink posádky základen. Takže, vylepšení aleniový granáty. Máme aleniový granáty, super. Tak, co sem teďka dáme? Fúzní výbušniny, třeba. Já se musím podívat, mám ho? Nebo... To vlastně toho je samozřejmě nebezpečný držet, to by bylo jak Alien, že by všechny nakazil a všichni by, a pak by se z lidí stáv, pak by lidi tvořili další Reapery. Vrak kyberdronu prodávat nebudu, mrtvoli taky ne, zajatý Reaper. Tak já ho prodám, no, prodám teda i ty ostatní, protože asi nejsou třeba. Budu muset zajmout nějakého jejich vůdce, z toho pak asi dostanu ty informace důležitý. Nebo už jsem možná vlastně jejich vůdce vyslechl, teď nevím. Plazmový zbraně taky pryč. Potřebuji slitiny. Elektrošokový pistole si teda nechám. Jo, pak možná to bude chtít prodat i ty mrtvoly, protože další analýzy už tam nebudou. Hele, analýza mrtvoly Reapera. To je důležitý, ty testy musíme províst. A ještě 4 mrtvoly Psiona a 1 mrtvolu Mentarcha potřebuju. Pak už to teda asi budu moct prodat. Takže. Skyhawk 1 ruším. Je mi líto Jestre, ale nedá se nic dělat. Prodat? Já jakže za něj dostanu peníze? Nedostal jsem za něj peníze. Aha. Byl jsem ohloupen. Tak, stíhací letoun Phantom, ale potřebuju slitiny. Takže teď by to chtěl fakt nějaký UFO. Interceptor, chce vzdušnou převahu. Kde je? Tak, to jsou... Jeden interceptor. To nevím, jestli jsem už měl. Jo, je to jediný bombardér, bombardování. Jo, to jsou 2 stíhačky. Je. To jsem asi nechtěl.
Já vůbec nechápu, co se děje. Já bych potřeboval, aby se to vyřešilo automaticky. Co? Takže tam to bylo jenom jako náhodný. Nemyslím, že to je s novým updatem, ne? Jak to, když to jednou vyšlo, to jsem se krásně to měl uložit potom. Ach jo. Měl jsem si to uložit, no, potom co to vyšlo, ale spíš teda je musím poslat na tu bitevní loď, nebo co to tam bombarduje. Já se mrknu na ten nový update na Steamu. To se asi bude muset stáhnout v experimentální verzi. Jo, milník. OK, tak teď to zase vyšlo, no. Tak o jeden angel jsem teda přišel. Ale nevím, asi zácký sletěny. Jo, dobrý. Tohle je bombarda, ale já mám jenom jednu stíhačku. Abduktor, sakra, ten jede na abdukční, na únosovou misi. Ups. Je, on potopil tanker. Nemám dva letouny. No. Jo, tak to je zase ten bombardér. Je, on nebyl schopný si... To zvyšuje paniku, sakra. Tohle bude asi trošku problém, no. Jo, on má, on je plošnej. On je, aha, on to dělá takhle. Na to bychom potřebovali mít trošku lepší dostřel, no. Takže toho bohužel nemůžu, na toho bohužel nemůžu zaútočit. Kdybych měl delší dostřel, tak by to asi fungovalo. Teď se vrátím, musím se vychcet.
Bombáček je trošku moc nebezpečný, takže rychle pryč. Tak, cizácký interceptor je podle všeho vylepšenou verzí UFO stíhače. Malého smrtícího plavidla určeno speciálně pro následování a ničení lidských letounů. Tato plavidla mají sice podobné rozměry jako jejich předchůdci, ale materiály použité při jejich konstrukci jsou mnohem bohatší na exotické slitiny. Trup interceptor je proto podstatně pevnější a lépe pancéřovaný než trup stíhače, přestože se celková hmotnost plavidla nějak zvlášť nezvýšila. Podobná vylepšení jsou patrná ve vylepšené soustavě motorů, která umožňuje plavidlu dosahovat při pronásledování kořistí ohromujících rychlostí. Navíc se zdá, že se tento tak také dá odklánět pomocí sítě vývodu rozmístěných potrupů, což je technika, která interceptor umožňuje mimořádnou obratnost boji. Ke zbraňovým systémům na těchto plavidlech je třeba přistupovat s respektem, jelikož se zdá, že jsou schopné během několika sekund roztrhat i naše nejmodernější letouny. Proto je nanejvýš důležité, aby naši piloti UFO těmto UFO zabránili dostat se jim za ocas. Nehledně na tuto strašlivou palebnou sílu jsou interceptory relativně křehké a dobře vyzbrojené lidské stíhače často dokáží při čelním útoku porazit, zejména pokud se jim podaří vyhnout se oběma fúzním střelám. Jediné, co zůstává stejné, je neschopnost těchto plavidel přežít po sestřelení náraz do země. Nicméně díky exotickým materiálům použitým při výstavě interceptorů se z jejich trosek dá získat mnohem víc slitin. Okay. Můžu už vyrobit ten letoun další? Ještě pořád ne, potřebuju 40 slitin. To je blbý. Potřeba bych tady ještě jednu základnu, no. Ach jo. Jo, abduktor má taky takovejhle dobrý dostřel. Ok, tak tohle je bez šance. Abduktor je trošku moc silnej. On sem přišel asi najít naši základnu. Ty vole, zase ten bombardér. Takže musím ty slitiny nějaký vyrobit, no. Vyrobím 10 slitin, abych mohl postavit ten letoun. Je. A... Ale problém je, že na něj nemám moc výbavy. Nevadí. Až než ho vyrobí, tak snad seženu už ty další potřebné věci. Myslím, že Evropa má teďka vysokou paniku kvůli tomu. OK, tak co teď udělat? Ten letoun Phantom. X-55 Phantom vyžaduje volné místo v hangáru. Tak, a teď jsem bez peněz definitivně. Chtěl by to už nějakou misi zase. Evropa mi určitě sníží financování. Za to, že jsem nedokázal zneškodnit ten bombardér. Má nejnovější analýza přinesla kýžené ovoce, veliteli. Podařilo se mi vyvinout miniaturizovanou fuzní nálož, která by mohla podstatně zvýšit výkon naší munice. Naše současné aleniové výbušniny v podstatě fungují tak, že energii obsaženou v náloži vypouští do okolního ovzduší. Protože i nekvalitní alenium obsahuje obrovské množství energie, vývoj vytváří přiměřeně velkou explozi. Tento primitivní přístup ponechává spoustu prostoru pro zlepšení. Za povšimnutí stojí například to, že účinnost těchto zbraní bledne ve srovnání s vodíkovými bombami, které náš druh vyvinul poprvé před více než půl stoletím. Při těchto úvahách se rychle ukázalo, že mimozemská technologie by umožnila vyvinout zcela novou generaci čistých jaderných zbraní, pokud by se k zážehu fúzní reakce v vodíkové palivové palece použilo alenium. Nebyla by již zapotřebí tzv. Špinavá uranová štěpná nálož, která vyvolává řadu problémů.
tyto čistě fuzní výbušniny by tak dosahovaly stejně ničivé síly jako tradiční jaderné zbraně, ale neprodukovaly by žádný radioaktivní spad. Lze je snadno miniaturizovat a jednoduše je zvětšovat. Nálož v pěchotním granátu se nějak neliší od nálože v těžké raketě. Obsahuje pouze menší vodíkovou palivovou peletku. Modernizace naší stávající munice na tyto fuzní hrlavice bude pravděpodobně nákladná, protože v značné množství alenia. Mám alenium dost. Ale měla by dramaticky zvýšit poškození, které tyto zbraně působí našim fyzickým nepřátelům. Ok, mrknu se na ty vylepšení. Dáme teda Gaussovou výzbroj. Kolik to bude stát? Fuzní granáty 300 000 a 15 alenia, to není moc. A letadlový zbraně, fúzní torpédo. Jo, musím je vyrábět. Ne, vyrobí, jo, to vyrobí fúzní torpédo. A tady je aleniový torpédo, ale musím je vyrábět. Cena za jednotku 150 000 a alenia 12. OK, jdu na to. Alenium prodávat nebudu. Prodám... některý mrtvoly už nepotřebuju. Nepotřebuju ty sektony, potřebuju psiony. A reapery taky, mantidy nevím, sebiliany už jsem... Já se musím podívat, myslím, že jsem už udělal, takže mentarchy, psiony a reapery potřebuju, ostatní už můžu prodat. Takže sektony prodám, mantidy taky, sebiliany taky, vrejty už asi taky nepotřebuju a mentarchy teda potřebuju. Kyberdron, na tom nemůžu provádět ty testy, jo. Urychlený kulomet, sentry, předměty rezervovaný k výzkumu. Ablativní plátování, aleniová střela. Urychlený pušky čističů teda asi prodám. No vlastně hodilo by se možná odeslat na tu druhou základnu. Tak 410 000, výborně. Tak odešlo je na tu druhou základnu. Urychlená puška čističů, jo už tam nějaký jsou, výborně. A nějaký pokročilý... Jestli bych tam mohl vyrobit pár laserových. Ale to až později, teď potřebuju, protože ta základna je dobře bráněná těma laserovýma bateriema. Takže fúzní střela. Dvě fúzní střely pro ty letouny vyrobím. Mám teda už ten laserový lancet. Slitinový plátování, to budu muset odmontovat z těch starých letounů. Protože to tam musím dát na ten nový letoun, aby nebyl moc často zničený. Tak, jsem zase bez peněz a bez ničeho. Výborně. Takže mám nový letoun. Venom. Má 4 hardpointy. Takže jeden lancet. Jo. Chápu, musím počkat teďka na ty střely asi. Má sice 4 sloty. Aha. Gratulujeme, dosáhli jste konce obsahu, který je v současné době ve hře Xenonauts 2 k dispozici. Můžete pokračovat v kampani, ale nebeví se žádné další druhy UFO nebo mimozemštěno. Proto vám dosáhnu dalšího pokroku ve výzkumu. Naše další velká aktualizace. OK, OK. Ale co byla ta poslední věc, co se objevila teda? Já tady totiž ještě nějaký výzkum mám, že jo, tu Gaussovu výzbroj a tamto. Jo, možná, že jsem postavil ten letoun. Tak to je možná ono. Dobře, takže po dnešku teda... Jo, výborně, fúzní střela. Takže až to tady dohraju, tak tuhle sérii teda pozastavím, očkám na ten další update, co bude teda. Snad bude velký. Dvě fúzní střely by měly snad fungovat. Tak, ještě teda tady vyměníme plátování. Dáme sem ten... Výborně, 13 ze 13. 4 nosiče a 13 náklad. Jaký to má dostřel? Palebný oblouk 12, dostřel 6, tohle má dostřel 15. Dobře, takže když nesejmeme cíl fúzníma střelama, tak snad to bude, stačit, no. Výjima těch nejobratnějších, na rozdíl od torpéd. Jo, ale možná bych měl vyrobit i pár těch fúzních torpéd. Na ty
minimálně na tu jednu předchozí stíhačku, že prostě vystřelí torpédo a letí pryč. Že jo, na ty velký UFO, protože ty jsme, těm jsme nedávali, dělali skoro žádný poškození. Nedávný pokrok v oblasti elektroniky umožnil vznik nové generace střelných zbraní. Tyto Gaussovy zbraně vystřelí beznábojnicové střely hypersonickou rychlostí a způsobí devastující poškození všemu, co zasáhnou. Každá z těchto zbraní je tvořena dvojicí výkonných supravodivých elektromagnetů, které se táhnou podél horní a spodní části zbraně. Střelivo se obvykle vkládá do zadní části zbraně, těsně nad aleniovým energočlánkem umístěným v pažbě. Munice tvoří masivní kuličky z tvrzeného wolframu s magnetickým železným jádrem. Není zapotřebí žádná hnací směs nebo nábojnice. Kuličky jsou zavěšené mezi dvěma elektromagnetickými lištami a nikdy nepřicházejí do přímého kontaktu s žádnou částí hlavně. Stisknutím spouště způsobí pulzování obou elektromagnetů, které prakticky okamžitě dovede projektil na hypersonickou rychlost. Vzniklé tření generuje obrovské množství tepla, které odváněno ven podél otvory po stranách hlavně. Při střelbě z těchto zbraní je proto extrémně důležité si dávat pozor na prsty. Gaussovy zbraně jsou celkově značným pokrokem oproti našim laserovým zbraním. Ačkoliv nejsou příliš účinné v ničení zbraně nebo pancíři, mají vynikající průbojnost a způsobují mnohem větší poškození. Je však potřeba si uvědomit, že tato pokročilá technologie nesi žádá nepřipravy velké materiální náklady a co do slitin a alénia. Wow, těch je. Ono už se nic dalšího neobjeví, fakt jo? Ne, bombardér je velký. Když vyšlo všechny tři stíhače, tak by teda něco dát mohli. Dobrý, a nikoho mi nesestřelili. Pozorovatel a vrejti, jo? Okay, tak ještě půjdeme teda na observera. Takže bombardér, jo, bombardér byl zničen. Sestřelili vojenský letoun. Můžu už na ně zaútočit? Zdraví 53. OK. Bohužel, zmizeli. Bombardér je velké UFO, které se používá výhradně pro pozemní útoky. Na palubě se nachází pouze jeden pilot, přičemž stroj je založený těkavou budicí, takže v případě sestřelení z něj zbývají jen dýbající trosky. Vzhledem k vysoce nebezpečné povaze těchto aktivit by měl být každý bombardér, na který narazíme, považován za prioritní cíl. Tato plavidla jsou v podstatě vybudována kolem monstrozního fúzního děla a pokud nejsou záhy sestřeleny, mohou naprosto zdevastovat vojenskou i civilní infrastrukturu, co čekám negativním dopadem na místní úroveň paniky. Tato plavidla bohudík nepatří mezi zvlášť nebezpečné bitevníky. Jejich hlavní zbraně zjevně uspůsobena k útoku na statické cíle a fúzní bomby, které vypouští, se pohybují po balu, takže se jim naše stíhačky snadno vyhnou. Samotný bombardér také postrádá obratnost a nemá žádný pancíř, takže je značně zraditelný většinou zrbradí typu vzduch-vzduch. Pokud není hlídán doprovodnými stíhačkami, nemělo by být problém ho zničit. V konečném důsledku toto UFO představují spíše strategickou než taktickou výzvu. Válka se lidí dostala do fáze, kdy každý federující region, který bude dostatečně chránit a šibit stíhačkami, bude rychle vybombardován. Tyhle to nemůžou mít vlastní stíhačky. Tyhle jsou tam kvůli vzdušný převaze, ale přitom útočí furt na nás, to je hrozný. A dobrý, celkový příjem je furt stejný. Tak, pak teda musím založit, jo, se střelou tady letoun v Ázii by teda stoupala. Musím tady založit základnu s radarama a novýma stíhačkama. Takže pokračujeme. A samozřejmě i se spoustou laserových obranných věžiček.
Jo, já to zase udělá, ten útok zase spustil v noci, ale, co pak to tu nevidím? Jsi myslel, kamaráde, že nás přepadneš, co? Je, to jsou aztécký ruiny tady. No, jsme vlastně ve Střední Americe. Ty vole, to je zmrt. Parchan tady na nás taky čekal. Tady teda žádný imzák nejspíš nebude. Ale mohl by to jít triček. Takže to tam radši stejně zkontroluju. Tak tenhle je jinde, ale budiš. Nice. Ale. Tady se už nemá moc kdo vystřelit. Ach jo. Další. To je blbý, ten na nás bude moc střílet tady. Ach jo. Bude ho ještě furt potlačovat? Jo, dobrý, tlačil ho.
Jako je bez skrytu, no, ale... Těžko říct, už tady nedostanu palebný úhel. Nope. Tohle bude blbý. OK. Tak, a co tenhle zmetek? The tolik reaktivní palby, jo? Ty jo. To je blbý, no. Tady je UFO. Je tady celkem hodně těch zmetků. Tak, prosím, granát. Dobrý, dobrý, odpálilo ho to. Zbytek jich bude v UFO. Snad. Tyvo, tady je zmetek s kulometem, jo? Jo, to je servitor. Snad tam už další není. Taky vypadá to, že ne. Běž teda sem. Tady kolega teda... Tady musíme. Jenom trošičku se můžu dohýlovat. Jestli ještě nějaký emzák není z téhle druhé strany. Dobrý, dobrý. Nezabili tady kolegu.
To ještě není všechno, jo? Ještě mám teda mrtvolu toho Mentarcha, to je dobře. Tady už nikdo není. Nebere se to UFO jako obsazený, takže tady určitě nějaký jsou. Třeba bych tam nahoru poslal toho s kulometem. Hotovo. Tohle je elektronika, myslím. Jo, jenom cizácká elektronika, ale nějaký slitiny, ty se hodí taky. Jo, ježi, to musí jít víc zpátky. Okay. Phantom, Interceptor a dva stíhače, to by mělo jít. OK, super. Takže nějaký slitiny Alenium a já tady teda dám novou základnu, no. Tohle ještě tady ještě rozšířím ten dosah, takže ji můžu dát semka. Krom toho sem teda dáme jednokvantový pole. Jsem měl dát do čtverce. To asi teda bude stačit. Skladiště. A navíc už nemám prachy. Gaussovy těžké zbraně. Proces technologického zdokonalení našich Gaussových zbraní byl právě dokončen veliteli. Na našem technickém oddělení jsou nyní k dispozici Gaussovo dílo a Gaussův blaster. Gaussovo dílo je palubní zbraň, kterou lze nainstalovat na naše bojová plavidla. Funguje jako zvětšená odstřelovací puška, která dovede pomocí supravodivých elektromagnetů extrémně urychlit tvůj velkorážní a wolframové kuličky.
Přestože tento projektil sonda prorazí i ten nejsilnější pancíř a napáchá devastující poškození všemu, co zasáhne. Není tato zbraň nutně vhodná pro každou situaci. Uvědomte si především nízkou kadenci a omezenou kapacitu munice. Nic z toho se však netýká Gaussova blástru, což je velké rotační dílo určené pro stíhací letouny. Blaster používá stejné hypersonické voformové kuličky jako Gaussovo dílo, nicméně přistále zachované obrovské kadenci, která je charakteristická pro starší typy autokanónů. Smrš takových projektů může mít bude mít zcela jistě vůči jakýmkoliv známým UFO devastující účinky. Nejenže mají dostatečnou kinetickou energii, aby prorazili i několik centimetrů tlustý pancíř, ale samotná rychlost každého zásahu má tříštivý účinek, který silně oslabí plátování trupu. A konečně stejné základní principy bylo možné uplatnit i při modernizaci obřích věží, které chlání rání naše základny proti útočícím UFO. Hodně zvětšená verze Gaussova blástu by teoreticky mohla zasáhnout nepřátelské plavidlo na dostatečně velkou vzdálenost, aby je zničila, než by vysadilo svou osádku. Ok, vylepšení Gaussova baterie, takže asi ještě něco zkusím prodat. Vylepšení Gaussova baterie 200 000, OK. Tak, ale musel bych to teda dát pro ty letouny. Máme ještě zbroj Stalker teda. Dám sem ještě jednu laserovou baterii, abychom měli jistotu, že zničíme jakýkoliv útočící UFO. Abych tam nemusel mít moc vojáků. Fajn, tak máme Gaussovy baterie teda. ...240 až 400 poškození, výborně. Jako teoreticky bych mohl tím vybavit i tuhle základnu, ale nemám tady teďka moc místa ani peněz už. Tak já teda prodám něco na ten Gaussův autokanon asi. Nemám. Kolik bude stát? 150 000 a Gaussovo dělo je co? Počkat, nemělo tady bejt? Nebo to je na vozidla? Ne, to je Gaussova autopuška. Můžu mít jenom jeden, ale i ten se bude hodit. Bohužel tenhle už má moc velký náklad. Ten autokanon má váhu 5 a laserový lancet kolik má? 6, OK. To by tenhle tomu nesměl být vybavený žádným pancéřováním. Tomu spíš dát dvě aleniové střely. Nebo fakt pak ty fúzní, no. Jo, 2 ze 2. Mají nabito. Jasně, to se teda postupně... Oni proto postupně bude vyrábět další munici. A nebo se možná vyrábí automaticky, nevím. Maskovací zbroj Stalker. Maskovací zbroj Stalker je typem lehké osobní zbroje, která využívá pokročilou mimozemskou elektroniku k maskování svého uživatele v boji.
Zbroj se skládá z přilhavého kevlarového obleku, jenže kolem životně důležitých orgánů vystužen tenkými pláty stvrzených slitin. Poskytuje přiměřenou, i když stěží výjimečnou ochranu na bojišti, aniž by nepřiměřeně omezovala pohyb vojáka. Doplňuje ho uzavřená přilba s integrovaným respirátorem, která zabraňuje poškození dýchacích cest například v důsledku vdechnutí kouře nebo jiných toxinů přítomných ve vzduchu. Nejcharakterističtějším rysem zbroje Stalker je však šestiúhelníková vrstva malých holoprojektorů tvořících povrch oděvu. Tyto buňky odvozené z technologie používané cizáckými vrejty maskují ho s nositele tím, že kopírují a napodobují okolní terén. Díky tomu je nositel na velkou vzdálenost téměř neviditelný a logicky ho tedy mnohem těžší zasáhnout. Na krátkou vzdálenost se však iluze mnohem méně přesvědčivá a díky mihotání hologramu lze oblek snadno odhalit. Uvědomte si také, že jsou holoprojektory poměrně choulostivé a jsou náchylné ke zkratování, když oblek utrpí poškození. Ačkoliv se obvykle po krátké době sami resetují, nositel je tím dočasně vystaven dalším útokům. Zbroj Stalker je tudíž nejužitečnější pro odstřelovače nebo jiné vojáky, kteří se jen zřídka odstejí v těsné blízkosti nepřátelských jednotek. Super. Teď se vrátím. No jo, a vzhledem k tomu, že už se není kam dál posunout a operace Endgame je teprve 30%, ještě tady není závěrečná mise, takže teda musím ukončit a počkáme na novej update. Jenom teda co jít teďka ještě dělat. No, asi už pro dnešek skončím, protože potřebuji ještě přiložit pro... Ještě mi Farflame poslal nějaký texty do toho, do Jedi Survivora na překlad, takže se na ně podívám. A ještě jednu věc mám. OK, takže nevidím tady nikoho, komu bych mohl dát raid, takže se mějte a uvidíme se teda zítra. Zítra buď to Against the Storm, nebo začnu hrát tu Victory 3, ten slíbený průchod za Rusko, který nepochybně nesmírně podělám, ale jak s oblibou říkám, to je kanonický, car Mikuláš II. To podělal taky. No nic, tak se mějte a... Dneska to bylo teda kratší, no. Bohužel jsem nečekal, že mě hra prostě takhle vyhodí na tvrdé upozornění. Kámo, už to dál nehraj. To není hotový, vole. Počkej, dokud nebude update. Tak, čus.